Kapitola 0 až 15B, strana 8, cvičení 2. přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Počítat budu rozklady. Takže jak rozložím jedenáctku na 11, jedenáct, no když tam mám v jedné ruce otevřené všech 11, tak samozřejmě v druhé musí mít nulu. A podívám se na rozklad pod tím. 11, a když mám v jedné nulu, nemám tam nic, no tak v té druhé musí mít všechno. Takže jako ty dominové karty, jenom se to otočí. 14 rozložím na 12 a. 13, 14. Aha, 2. Podívám se pod to. 14 mohu tedy rozložit na, na 2 a. 12, správně, jako dominová karta. Otočíme. 15 rozložíme na 12 plus. Správně, 3 a 15 mohu rozložit taky na 3 a 12. Doděláme to. 12 to rozložíme na 11 plus 1 nebo na 12 rozložíme na 1 plus 11. Říkáte to správně. 13 rozložíme na 11 plus 2 anebo obráceně na 2 plus 11. Zase jsme používali trik s dominovou kartou.